Takže dobrý den, já se jmenuji Edo Hrnek a jsem nějak asi u pátýho videa, nebo já nevím, jaké videa se mnou, ale dneska to bude, že budeme zpívat romské písničky. No a na závěr si dáme nějaký první vtip o Rome. Takže, jde cigán na ryby a vytahuje zlatou rybku a rybka mu vzkazuje, když mě pustí, splním ti tři přání. Tak cigán povídá. Já bych chtěl být bílej, chci abych měl křídla, ať se aby se na mě žensky lepily. Tak rybka podle slibu čaruje, čáry máry kouří nožka, ať je z tebe always vložka. A teď si dáme nějakou romskou písničku, ne? Tak počkejte, asi vytáhnu svou bedničku. Mám takovou starou, hlubou, víte? X-Bus. Už mám 3 roky. A je tu písničku a hraje mi furt. Takže, pojďme si nějakou hezkou písničku. Ale já nebudu poslouchat takový jako ty mixy. A takový, pojďme si normálně na romskou písničku a pak a zaspíváme se. Tak jo. A jestli byste si chtěl koupit? Tak tady takhle vzadu je polévý. Tak tady takhle vzadu je takový to červený. Vše on a off. No a koukni, tady to máte. Na sluchátka a na ten blbej mikrofon. No a mikrofon mám, ale to nechci, protože když bych se zpíval do mikrofonu, tak by pak na mě zase zavolili policajti. A to já nechci. No takže si zapíváme nějakou. A zapíná se to takhle, že tady to jenom takhle zapíná nahoru a už mi to svítí. Takže tady ta svězná ladové jedničky byla nahraná. Počkejte, pustíme si to úplně o znovu. Také nechci, počkejte. A my si třeba nějakou starou, jako od našich předků, si dáme nějakou třeba každý cigán na nebu má zlatý klíš. Už si třeba zaspíváme. A pak si zaspíváme ještě jednu. A to je Už pýtají. Počkejte. To je ona. No to je ona. Jdeme svět lidičky. Každý cigán na nebu má zlatý kríž. Každý cigán šní, až si budí mít. Jaký osud máš, tu znaje Pán Bůh náš. Keď si budíš, u krížu buď upřímný. Těma přijímámo požehná. Zdraví, štěstí, lásku, naděj nám. Není žít do něma, netrvá. Povítám, Božičko, pojďte vám. A porpíjá, haro malé. Tak je druhý písničku, jdeme za šešování. Tak Tomáši a Priadelu a Furpia. Zlatý kníž. Každý cigášní, až šumě žít. Jaký osud máš, to zná jen Pán Bůh náš. Když se modlíš, ukryž obud, ukryni. S ústěma címa můh požená. Zdraví štěstí lásu na tě dá. Vy nejíží do něba, ale
neba. Molita Božičko, o teba. Každý cigášní, jak šumí žin. Jaký osud máš, to znaje Pán Bůh nás. Když se modlíš, mokrý žobuk soplý mi. Co s kým a ty mám požehnat? Za vyštěstí lásku na těj dát. Peníží ho nemá, netřeba. Boží vám Božičko, ho těba. Takže, lagalinga tu kwalifikasi, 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 kwalifikasi,